A jakoby já nehodlám nikomu ublížit, jenom já vám prostě vezmu ten váš flegmatický mír. Vy jste úplně zapomněli. Zapomněli jste. Si ani jako nepamatujete, víš co, jaký to je si pořád čuráka v kudě svojí mámy, vole. Já jakoby nejsem žádná zruda. To ani náhodou. Já jsem, víš co, já jsem si malý kluk. A na chvíli vám připomenu, vole, jaký to kdysi bylo mít skutečný problémy, prostě mít skutečnou radost, prostě skutečně si pořádně zapíchat, víš co. A jako říkám, je v pohodě mít strach.